Když to vyzkoušet, jo. Jo. Jestli to promil, tak to chci zkusit. Buď umřu. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Ten razor jde spadnout tady. To je taky fury, ne? Tak by mělo být obojí. Ne, tohle je misk, tady to je Mirai. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Again. Goodbye. Jak to tam zaparkoval, ty vole? Tam nacouvat, vole, aby se líp vylítalo. Protože když by šlo do boje, tak víš jak. Pro rychlej výjezd potřebuješ vždycky nacouvat. Ještě by bylo dobrý, jak si udělal tu pašeráckou otočku, kdyby jsi dal tím hodně.
akorát by si střelil dozadu a přitom by si letěl jako dopředu. Jako ve skluzu. Kdyby tě někdo naháněl, tak se prostě otočíš, se střelíš, jo, tak se vrátíš zpátky. Ale to je lepší v té normální rychlosti. Vlastně to jde. No je to taky pomalejší. Že vlastně souhle. No to jo, ale vem si, že ty jako letíš a někoho... A za tebe se pověsí další, tak se prostě jakoby otočíš, zničíš tu tvojí hrozbu, co bude po tobě a pak se vrátíš k tomu do zóna. Aspoň tak jsme lítali v tom freelanceru, že když jsi jako letěl, když v té staré hře, no tak si se mohl právě otočit jako o 180, myslím si hra jako předtím, střílo vzadu. Můžu, ale ono je to, podle mě to bude líp na joysticka. To je taky povalější, mě přijde, víš. Vidíš, jako směr mám dopředu, to vidíš podle ty sračky. Jo, no. Tak se otočím. A směr furt mám. Jasný. Blbý je. Jsem teďka ztratil svůj loď. Jak poletíš nízko. Jsem lepší pilot než já. Můžu držovat pěkně při zemi. Ty král. Já se šuprdol. Skoro žádnou stopu. Kromě tepelný, tak to nemá skoro žádnou stopu ničeho. Protože to nic nemá, že? A ty motory jsou, jak se říká. No díky tomu je to tak obratný. Tyvo, takže to narveš do katlesu. No máš se otočit v katlesu s tím, takže... Počkej, já budu frajer, narvu to do katru. Ten není tak velký. To... Jsi viděl, že já jsem na stropu. Jo, jo, já se směl. Jako bylo by prdo, kdyby si tam ale... Ty krávo, to je rychle do piči. No, však je to jenom koupit se zbraněma, ty jo, motory. Ještě k tomu čtyři. 1230 na planetě. To je mazec. Ty vole, to je úžasná mazečka. Stíhačka je dobrý, no. Ale potřebuješ velkýho bráchu, který ti bude vozit. No jo, právě. No. Velkýho ani tak moc ne. Když si vemeš, kolik jsem tam narval, kolik tam bylo ještě míst, tak... Jako dvě asi, že tam nenarveš, ale...
musíš to nejdřív bez podvozku a potom teprve dát podvozek, když to platíš. No, to chce něco cítit. Jo, já musím ty zbraně vlastně to. Retra. No, musíš se složit. Koupíme Caterpillar. Budeme jich tam vozit čest. Ty vole, já myslím, že by se tam mohli být. Podívej se, až se otočíš. No? Ej, překvapku, motherfuckers. A to jo, a to nemusíš ani, no vlastně to nesložíš, ale jako víš, kdyby šli rozložit, ty, nebo střílet z těch zbraní. Než tohle já musím vyzkoušet, počkej. To jsem neskoušel při státní. Ne, nejde z toho střílet. Škoda. Musí být rozložený. Jako bylo by to... Takže takhle by stál jenom v té a střílel. Jo. Plant, jasně. Nejde nesvítě. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Please visit us again.